Nazdar lidi, tady je Zolo26 a vítám vás u prvního dílu Let's Play z Minecraftu. Ano, už jsem jeden začínal, ale mám tady 1.4, takže začínáme od znova, protože tam se generuje pár nových věcí. A takže si vytvoříme nový svět. Pojmenujeme ho Zolův Let's Play 1.4. Zapneme se bonus čestku a seed si dáme třeba 60 fps. Protože natáčím na 60 fps a budete to mít v lepší kvalitě, než bylo první a druhý video. Takže se nám generuje svět. Snad se nám nevygeneruje džungle, tu opravdu nechci. A někam jsme padli a jsme v džungli. Takže já to nechám chvilku vygenerovat. Ne, dobrý. Jsme hnedka vedle lesa. A vedle zimního biomu, to je dobrý. A tady jsou krávy, takže tady někde budeme bydlet. Trochu se mě to seká. Tak, koukneme se, co tam máme. Nic zajímavého, ale zase máme jídlo. Já se kouknu, si hrajem na easy, ano. Tak jo, hop. Ne, tak tady bydlet fakt nebudem. Zajistím si trochu jídla ještě. Že jo, slepičko? Ano, z tebe. A chtěl bych se ubydlet někde. Tady v tom normálním biomu. Au, já jsem to věděl, že spadnu do díry. Jezero. Podzemní. Tak jo. A rád bych našel třeba, nevím, vesnici. To bych našel nejradši. Potom bych rád našel třeba v poušti tu pyramidu. Ale ta už byla předaná, myslím, 1.3, teď si nejsem jistý. Ale snad jo. Padlo nám další jabko. A nebo víte, co? Já se teďka ubydlím když tak někde v hoře a vy mě můžete napsat do komentářů, kde se mám zabydlet. Je tady na výběr džungle, sněžný biom, tenhle biom. Pokud najdu poušť, tak v poušti, nad zemí, pod vodou, v jeskyni, nevím. Teďka hledám nějakou větší horu. Při nejhorším bych mohl najít. To nehledám. Bych mohl najít v jeskyni a tam někde zůstat. Nevím, tady ty začátky nebudou jakože nějak moc záživný. Tak, takhle vyskáču nahoru. Hop, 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 trochu se rozhlídnu. Tamhle je kopec, tak tam jdu. Tak. Au. A teďka se zabydlím tady v tom kopci. A potom mě můžete napsat do komentářů. To se mně líbí. Tak tady se zabydlím. Jdem si to tady trochu pokopu. A uděláme si hnedka krumpáč. Tak, a je to. Teďka si to tady trochu vykopu. Nahlídnu se, vezmu tu sekeru, tu chci taky zničit. I když já si myslím, že se dá topit, že ano, těma dřevěnýma nástrojema.
Což by bylo značně výhodný, protože um, jo, viděli jste to? Tu trávu? Protože bych nemusel hledat uhlí, jestli se dá topit dřevěnýma nástrojema, ale to si nejsem 100% jistý, takže si třeba ani to kuře neupečem. Tak já si udělám péc teda, ne postel. Na postel ještě nemáme. To bych si mohl ještě najít. A teďka to zkusím, jestli to jde. Jo, jde. Ještě jsem radši strčím tohle. Kdyby to nevyzbylo, vypadá to, že to vyzbyde přesně na jeden. A jo. Akorát. Takže máme upečený kuře. A já mám meč a můžu si jít porozhlídnout po nějakém jídlu. To taky. Že jo, prasátka. Ale spíš po nějakým kůži. Ne kůži. Vlně. Bych našel ovečky. Jo, tady je jeskyně. Ježiš, a pavouk. Takhle šikanuje je to. Třeba najdu uhlí. O, tam to pokračuje na to prvním. Ale tam bylo železo. Ty jdím tam. Nebo ne, já s ním nejdřív tohle. Bé, ovečky. No, co to je? Nevím, co to bylo. Tady je dost jeskyní. O, uhlí. Myslím, že... Jo, já jsem spalil krumpáč, aha. Jsem si měl nechat krumpáč. Ach, já jsem blbej. Nevím, jestli najdu dům, takže... To je jedno. Ovečky. Ach jo. Třeba budem dnešek muset přežít bez vlny. Bez postele. Jenomže to bude značně těžký. Co pak dělat, že jo? A když já to můžu střihnout. Takže to bych mohl udělat. Teď najdu zase tu svoji díru. Ho, já ji našel. Udělám si takhle vchod. A udělám si ještě dveře, abych tady měl. A až bude noc, tak to hezky pauznu. No až bude den, tak se vám zase ozvu. Tak jo. Ne. Já bych si mohl udělat kamenný krumpáč. A jít si pro to železo, co? Nevím, no, jak to udělám. Asi půjdu pro to železo, jinak co bychom tady dělali? Kam jsem šel? Jo, tam. Tudy někudy. Jo, tady byla tahle díra. Neběhat. Jsem si řekl, že nebudu běhat, tak nebudu běhat. Jo, tady to bylo. Doufám, že jsou aspoň 3. Prosím. O ne, 2, to mám tak na meč. Zkusím se kouknout ještě tady dál, jestli nebude. Obrovská jeskyně. Nechci se ale ubydlovat v jeskyni. Tak nic. Ach jo. Já to asi dneska. Nevím, jestli to zalomím nebo ne. Ale bude. Tak počkáme úplně do setmění a pak to ukončím. A nebudem pokračovat dál. Přece jenom je to první videjko. Takže já tady ještě zabiju tebe. Tak jo.
Ano, upeklo se mě jenom jedno, ale já to vím. Ještě si udělám sekeru. Pokacím trochu stromu. Tak, skvělý. Ještě asi pokacím nějakou břízu. Tak, skvělý. A, tak, ještě tady břízu. Tak, juchu. Hop. Ještě jednu břízu. A je to. Už se nám stmívá, takže to ukončím. A do příště si udělám nějaký pozdrav. Jo, tak ono nám zrovna prší. Takže to ukončím, protože by se mě to lagovalo. Takže čau a uvidíme se u dalšího videa.